Doufejme, že uvidíte věci z jiné perspektivy, že proniknete hlouběji do jejich podstaty a dáte nový impuls své empatii. Trošku jako stojí jako žehlí a nejenom jsou takové páni, jako já jsem dostal strašný hlas. Čest, já si byl to ale přímo do křichtu! Davide, pro začátek bych vám rád nasadil jeden lék. Jednak, pojistu. Sračky, vlastně sračky ve vzduchu, všude samý sračky, alespoň tak to vidím já. Lék má pár nežádoucích. Jsem celý den v práci a dřu jak mezek, aby ona mohla žít mým luxusním jorským bytem. Já nežmu! Je to jen zázrak moderní medicíny. Já jsem člověk, co je rád šťastný.